pravá 3 minus, do levé 4 kil moc, řízní, 10, levá 5 kil, 10, levá 2 řízní, probrzdí, do pravé 2, 4 kil, blato, bacha hned, do pravé 7, odboč bordel, pravá 7, odboč bordel, 10. Hej, a je to piči. Hej. Jo. Počkej třeba, počkej. Zase. Dozadu. Sorry. Zkus dopředu, kusek. Everybody, please. Dobrý, pojď. Počkej, tam spadneš, jo. Deset, pravá 3, váže levá 4 plus řízní Já nejsem plato. vázaný, pičo. Levá 4 plus řízní plato dlouhá, váže levá 3 řízní na blatě, 10, pravá 4 kil konec řízní. Pravá 4 kil konec řízní, dobré, pojď, řídím. 10, řídím, levá 1 kil řízní, 100. Pravá 1 kil u cedule probrzdí, do levé 3 kil moc řízní, 50. Pravá 6 kil moc, odboč řízní, pravá 6 kil moc, odboč řízní. Do levé 1 dlouhé. Ty vole. Tak to píčo nebylo dobré, vole. Tak to mrdá.